Tak jo. Akorát tady tu řadu z těch stromů bude muset přesunout. A další věc, zničí to tu cestu, což nechci. Víš co, jak to uděláme? Ještě uděláme to trošku jinak. Z levé strany to natáhneme do toho oblouku a opřem to prostě o ten barák, nazdar. Co O nemáš? tento. O ten tom, co nemá střechu. Jo, pojď se podívat. Počkej, ty jsi se šla s tím ještě předtím. Počkej. Já pořád žeru, ty. Jo, tady nám umřel papoušek před streamem, no, tak. Rip papoušek 2023, děláš si ze mě prdel. To má být 24 a dneska 13.6., ne? Jak to nebudu tam dávat ty datumy. Dobře, tak dej, já nevím, květen nebo červen. 2, 24. 2, 3, ne, 24, až 2, 0, 2, 4. Jak Tak. páni a dámy, tento stream bude tak maximálně přes hodinku, jo, protože toho je až moc. Tak. No a jdeme stavět, nebo jak to je? Hele, tady máš saplingy. No. Díky. Jo. Hele, můžu udělat anketu? Co můžeš? Můžeš udělat anketu? Jakou? Já ti řeknu na téma potom. Můžeš udělat anketu na YouTube? No Ano, můžeš, tak. ale na mým... Ahoj, Justine, Honzíku, jestli to říkám správně, vítej na YouTube. Přeju krásný večer a rozhodně dom ti taky něco popřeje. Třeba aspoň průjem. Ty vole, to se to rozjíždí divně. Hej. Já jsem z toho zblblej. Tak jdeme stavět. Já se chci ale zeptat ještě, kolik máš lidí na streamu celkem? Celkem na Twitchi jednoho, což je Michal, a Just Honzik, což je na YouTube. OK, takže já se vás zeptám. Ale... Jestli byste chtěli... Hej, já mluvím. Jestli byste chtěli... Oni ti neodpovědí. Nebo... Odpovědi do chatu. Tak jo, tak já ti to přetlumočím, jestli odpovědi. Dobře. Jestli byste chtěli novou sérii, já bych to teda celkem ocenil. Z nové série, jestli znáte Chef Block nebo Sky Exchange. To mi nic To je takový neříká. prostě one block, modovaný one block. Hele, Jsou tak tam různé léta. máme ty bloky nebo nemáme? Já mám Máme. akorát jeden diorit a Jestli tři pak bloky, tak display, se dívej na pak display ty. to. No, tak jdem stavět. První, ať to za něco stojí, aspoň chvilku. Jo. It's a crazy frog. Hele, víš, že tady původně má být voda? Jo, fakt. Zachraňuji. Ty dva bloky, tady má být voda na těch koblech. Proto. Jo, mám 6 gem... Ne, HD... Já jsem ti nekecal, já mám 6 HDSových klíčů. Já vím. Počkej, něco z YouTube, tady Just Honzik píše. HR nesedu, takže mi to je jedno. To s dvojtečkama E nesedu, takže mi je to jedno. Tak nevím, co si vybereš. Co je lepší? Jo, to máš skvělou komunitu.
Já si myslím, že jo. Počkej, tady si něco rozbil. Jak páni a dámy, napravo můžete vidět, pokud se chcete připojit, verze... Napravo můžete vidět přebytečné bloky. I přebytečné bloky. Napravo můžete vidět i... Makajícího Ukrajince na stavbě. Ty mě to nenecháš doříct, že jo? Ne. To už je rarita. Jo. Tak, pokud se chcete připojit verze 1.20, maximálně 1.20.1. 1. No, tak jo. Tak já jdu zkusit něco stavět, ať to má nějaký smysl. Nebude. Mě to nebaví. Tak si lehni, ne? No, já si sednu. A taky píše, rozhodně do té komunity nepatřím. To už je pak na tobě, že jo? Nikdo neříká, že musíš do nějaké komunity patřit. Když pro nás je to třeba trošku více vtipné. Za tu dobu. Pro tebe ne, pro mě jo. Pro mě rozhodně. Pro tebe rozhodně, ne. Hele, nebudeš čůrat do ty vody, že ne? Ne, můžu do ní proletět. No. Čeda, já nemám hlínu. Nechceš stavět o 6 bloků další sloup? Nebo jako ten oblouk, který se snažíme? Ne, jdu si propapání. Aha, tak fajn. Tak jo, no. Já nevidím na klávesnici a stavím tady, chápeš to? Co děláš? Vyskoč. Hop. Hop. Když jsem tu minule na serveru chtěl se zeptat, nevím, na co jsi mi napsal. Otravilo, tak nevím. Ne, neotravuješ, Justy. Stačí se slušně zeptat, ale bohužel, když třeba teďka donedávna byly trojitý streamy, hop, tak jsem se snažil reagovat a ono je to trošku složitější. Nevypadá to úplně šťastně. Jo? Jo. A půjčíš mi elektru? Zase říkám elektra. Ach jo. No. Potom jak se schoval malý chlapče, tak ne. Na. Tady. Tady. Tak mi to půjč. A hodím ti ještě půl z takové rakety. Já se potřebuji akorát proletět na chvilku. Jasně, a ukradne mi to. Ti to vrátím. Jeho, to je ta nejvzácnější Poseidonova. Počkej, a to si nikoho neměl na streamu a na serveru jsem se tě ptal jediný. Aha. No tak omlouvám se, jestli jsem si toho nevšimnul, ale občas je to takový, jak se říká... Ošemetný. Ošemetný, chaotický a plus ještě nějaký další věc. Věci i slova. Tak. Počkej, a rakety mám kde? Počkej, rakety mám v zadku? Jsem tě házel plus taky. Jo, už je mám. Jo, jak se tak... já s tou elektrou se normálně neaučím, tyjo. Elektrou? Proč říkal pořád elektra, tyjo? Jo, asi kvůli tomu filmu. Hele, ono to zas tak hrozně nevypadá. Takhle by to možná mohlo být, akorát to skloubit na to... To není v půlce. No, není to v půlce, ale
Skloubit to tak. To uděláš ještě dál nahoru a pak to dáš jako srát dolů, nebo co? Budeš kadit teďka, nebo co? Házím si žičkačku na molik. Hele, Dome, tady je otázka asi spíš na tebe. V pořádku, ale v tu dobu mě to docela zamrzelo, protože jsem... Vy jste mi oba řekli, že vás otravuji. Tak to jsme měli asi nějaký špatný den. Každý máme nějaký špatný den. Takže... Každý má svůj náladu. Právě, no. Ale to vypadá dobře, tyhle bych nečekal, jako. Akorát dostavě ten zbytek. No, to bude fajn. No, a jak mám letět do prčic? Dvakrát skočíš a dáš tu raketu. Jo. Píc! A ono se nic neděje. Otáž... Musíš vyskočit a v duchu skočit ještě jednou. A už to letí, už to letí. Co akorát na to přistat, ej. Okay. Jo, je pěkné, když má někdo radost z mojí elitry. Teď jo, to už je moje na chvíli, aspoň na 5 minut. Jen kam jsem dal ty moje jumpové boty. Jsi viděl můj daybreaker? Ne. Tak jo, kam. Pojď si pro tu... What? Elektru. Elektru, jo. Co, já nevím, kam jsem dal ty moje double jumpové botky. Já teďka používám Poseidonovu, takže to je jedno. Just tady píše. Zlom si ruku, tohle se neomluvá a dostal jsem zápal plic, tak to je mi moc velice líto. A mě tak. A prej na nás nebyl zlý. Jo, pojď sem na tu hlínu, dělej, já ti to můžu hodit. Co? Chci ne, klidně. No, já ji nechci. Ďáblu v stroj. já mám to svoje, víš co? Jo, lítá to. Brm, brm, hen, hen. Jo, ten daybreaker. Počkej, tam můžeš zkusit najít bojí postel. No. A jo, tady je. No, tak se na ní vyspi, no. Zámal jsem si kosti. Michal píše z Twitche, já si hraju nějakou prozkoumávací bojovou hru. Asi to jsem tak nazval. To jo, Míšo. Dobře, a říká se, kdo si hraje, nezlobí. No víte jo. A kde byste byli dospělí, tak řeknu něco jiného. Bylo by to podobné. Jo, jak... Počkej, já musím tady dostavit. Dejte, dole. Kde? Dole. Tady. No, už tady. Tady dole, na druhé straně. No. Máš tam haska, no. Padá z něho golden nuggetky z toho. Já tě chápu, Juste, že jsi zlomila ruku, to je nám velice moc líto. Ale... Děláš si fakt prdel. To jsme nemohli ovlivnit, jo. Tak teďka to tam dostav, dělej. Já už se tam nedostanu. Dostaneš. Nedostanu, nemám elektru. Dejte dáčko. Cože mám dát? No. Šupej. Jo. Ještě magnézium. TPA, aha. Počkej, já píšu PTA. Ach jo. Teď to. TPA. Tak jo. No. Dneska. TPA Domhouse, hotovo. Ono mi to neukazuje, čeče. Domhouse 3. Moment, TPA Domhouse 3.
Vole, mě to neukazuje. Tak to musíš dostavět ty. Já na to prdím. Já jdu stavět novej sloup. Akorát nemám dostatek bloku. Já nemám žádné. Aha. Může skočit ke mně, ne? Teď. Ne, dobrý, já si... Tamhle chybí jeden blok. Já tady mám hodně moc práce u sebe. Tak já to přečtu ještě jednou. Tady Just píše. Já napsal, že jsem si zlomil ruku. A... hned na to po jednom týdnu dostal zápal plic. Poprosil bych, abys to příště přečetl, jo, celou tu zprávu. Ale snažím se to just... Přečte to správně, tím máme trošku problém. No, snažím se, když něco dělám, tak ne, že bych opovrhoval jako tím, že píšete. Jo, já ti třeba napíšu jednu větu a ty na sebe můžeš tu půlku. No, tak to urychluju, no. Urychluju a nevidíš to. Kolik toho tam, můžeš to doma spočítat, kolik je tam bloků, ať je to stejný? Do ty vejšky, prosím. Do vejšky? Hmm. Jako výška, kolik tam je. Jo, těch černých bloků. Mám ještě 9, ale mně nepřipadá, ještě mi asi... 19 bloků nahoře. Aha. Takže, lup. Tak. Ještě jeden. Počkej, já to přeměřím. Jsem bral ten nejvyšší bod, s tím pádem 32. Až na to, že tam je mezi tím hlína, která tam nemá vůbec bejt, no. Ježí Kriste. Puntičkář. Ty jsi něco postavil, ale... Jo, jasné. Různé věci, různé situace a jiné, no. Které Tak jo, přeju ti krásný večer. Tak, říkal jsi o jeden dolů? Ano. Okej. Okay. A pak už vyžel, ne? No, pak už pojedu, no. Možná. Tak. Hop. Akorát mi taky došly mě bloky. Ej! Spadnu. Ach jo. No, a už jsem bez bloku. No tak nula. Já jsem ti říkal, že si máš nechat tu elektru. Počkej, co je to magnézium tady? Od koho jsem to dostal? Od tebe? Já jsem ti říkal, že já jdu magnézium. Koukej. A ještě ty ti dám. No, počkej. Kvěčko, vem si to. A tady máš jednorazové popání. A... jo, to jsou ty blumy. To je taky dobrý, jo. Blumy. No nic, asi půjdeme dělat něco jiného, protože máme materiál. My se tak velice připravili. Taky lutit čest. Tady nic v těch čestách není. Já to mám někde doma, ale nevím kde. Je tam pár lemon. Jo, pojď se podívat na naši zásobu toho, nebraj to. Jo, to si minule psal, ty. Jo, ale kde je? Ti to někdo ukradl, já jsem tu nebyl. Někdo to ukradl. Počkej, nedal jsem to do bábu. Nedával. Ale jak je možný, že husky za bílýho dne? No, protože je to pouštní a ten vrne nehoře. Nice, já ho jsem dal. Já jsem babička. Nebo dědeček.
Já to radši komentovat nebudu. Nekomentuju. No. Babička, jede ti krpatý. Hele, kolik máme, počkej, já se musím jít podívat tady na tu budu, když nemůžeme... To já už vím, co jsem s tím udělala, jsem to rozpůlil a dal jsem ti 20 penedrive. Nemůžeme dodělat ty, ty sloupy. Já jsem to mohl, ale jsou tři. Čeká, tak je to dřevo, ukaž mi to. Je, já to celý zboural. Nekřič. Já to celý zboural. On to ukrad. Já to celý zboural, já normálně, paní a dámy, dneska končím stream. Mějte se fanfárově, já to tady budu muset nějak napravit. To můžu dělat za kamerou. Ach jo. No, zadělám to off za... kamera. Zadělám to za kamerou. Off camera hand. Já jsem to dal. Jsem to celý podělal. Jsem si nevšiml, že... No, to je klasika. No, teď jo. Si nevšiml, že mám tu sekírku. Viděl jsi mou relaxační zónu? Ne. Ten sobce? Ale víš, co by mě dome zajímalo? Kde je to dřevo, když vyběhneš tady nahoru? Co vás těchá, jako je začátek je totálně v rýpu. V rýcí. Kde se? Tady nahoře. To bude asi... To bude... No, jako v obchodu, že jo? Já to tam jo. Žádné dřevo nebylo. Ale bylo tady nahoře. Nebylo, to schořelo. Byla tady střecha, ale já ji nemám. Jo. Já taky ne, však říkám, že to schořelo, tady šlahl blesk. Nevíš? Jako, když jsem seknul sekírkou, tak to zapálil blesk, jo? Ne, normálně, když tu nebyl, tak tady byl blesk a šlahl to. Aha. Tak mi řekni, kde je, kolik, počkej. Tři čtvrtě staku, ty střechy. No. Schořel. Neschořel, mělo by být beam inventáře. Mělo by být a není jako. Plítvám raketkama a mám na ně. Počkej, dívej se, dívej se, dívej se. Víš, jak se kope? Ach jo. Mě by zajímalo, kam zmizelo tři čtvrtě staku. Prostě smrku. Úroveň 50. Jo. No, 30. Ale... Ale 53 a tady diamanty jen tak nenajdeš. Jo, kde to je? Chtěl bych tě říct, že máš pod barákem velkou jeskyni. To je možný. Je větší než moje tričko? Jo. Ach, jo.